Z CS2 se stává hororovka, Simple je v novém týmu, ale je tam jeden problém a Inferno bude končit. Giveaway je na konci videa. Semsgat na Twitteru sdílel záběr ze hry, kdy postavičky tvořily takové divné patvary. Celkem mi to připomíná toto monstrum ze hry Inside the Backrooms. Její follower nám na to hned podal vysvětlení. Říká, že je něco špatně s AnimGraphem a animační sekvencí. AnimGraph je používán k určení finální pozice postav. Co je ale hlavní, je, že to je problém jen u daného člověka. Takže si myslím, že ověření integrity souborů, po případě reinstalace CS2, by to měla opravit. A teď něco o sponzorovi. Sponzorem videa je stránka SellYourSkins, kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód Trybbe, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Navštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platových metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na SellYourSkins můžete dosáhnout 5 úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Inferno má velký problém, a to takový, že bude nejspíš odstraněno z aktivního map poolu. Důvodem, proč by to mělo být právě Inferno, je jeho hratelnost na profesionální scéně. Na IEM Katowice 2024 bylo Inferno hráno celkem dvakrát a Valve máme zvyku odstraňovat nejméně hranou mapu a vyměnit ji za něco nového. Místo Inferna je hned několik kandidátů, jako je třeba Tuscan, Cash nebo Train. Ale proč bylo Inferno tak málo hráno? Profesionálové říkali, že mapa působí klaustrofobicky a je tam hodně předmětů, o které zakopáváte, což je asi pravda, ale osobně mi to nijak nevadí a to Inferno hrají hodně často. Jak už možná víte, tak Simple podepsal smlouvu s týmem Falcons. Bude určitě zajímavé vidět Simplea hrát v jiném týmu. V příspěvku uvádí, že to je jen na jeden měsíc a jak Simple dříve říkal, tak by měl hrát riflera. Jenže jak i na streamu říkal Flom, Simple do každého týmu nastupoval jako rifler a vždycky pak hrál AWP. Já si myslím, že to tak bude i tentokrát, protože Simple je s AWP až moc dobrý, aby ho nehrál. Toto by mohlo narušit synergii zbytku týmu, kdyby aktuální AWP hráč Sunspace musel upřednostnit AWP pro Simplea. Toto je čistě má spekulace, takže to neberte nějak vážně. Jen jsem chtěl poukázat na jednu ze zajímavých možností. Nezapomeňte se zapojit do měsíční giveaway. Více informací naleznete v popisku. Tady máte další videa, na která byste se mohli podívat. Já vám děkuji za sledování a zatím ahoj.